Čau párečci! Mám tu kárečka! Mám ho na uchu! Jmenuje se Killvex. Vzhledem k násilnosti scény vám raději promítneme následující dokument o langustách. V rozporu s obecně rozšířenou představou se langusta živí výhradně plody moře. Každopádně jdeme si zahrát. Každopádně jsme oba dva nachcípaný před 12hodinovým streamem a jdeme si zahrát CSko. Nevěřil jsem, že to nikdy natočím, jak si expim nový účet, protože na tom starém nevím, co se stalo. Ale pak jsem zmáčknul tlačítko natáčet a nějak jsem to natočil. No. Jau, kurva! Jsem se říznul, kámo. O klávesnici do píči. Jak ses mohl kurva říznout o klávesnice? Já mám ostrý roh, vole. Jako ty si jako ukousal roh klávesnice a máš teď ostrý roh klávesnice. No jo. Ne, já Ty jsem jsi prostě to šel prostě kolem a já mám na stole dvě klávesnice. Jednu velkou, která má takovou tu klávesnici s číslíčkama. A takovou 60%. A já jsem se říznul o tu s numerskou Ty klávesnici. jsi je zkoušel svářet, veď? Pojď a jsem ti to vertigo. Jo, vole, vertigo. Že kámo, umíš vertigo? Jdemeš! To. Já bych řekl, že Dneska budeme expit hlavně. umírám na kašel. Kámo, a potomhle taky, vole, potom intru, vole. To intro bylo... Párečku, ještě Já zabijím CTčka, vole. Kurva, jsem chtěl udělat noutkou, vole. No nic. Origo tady má nouskin na AVPčku. Cože? Chytej, vole. Dopato tady má nouskin na AVPčku. Tak tě zbiju, kámo. Mě zajímá, kurva, já to vyhodil, vole. Dobrý, už jsem se že jsem mu ztratil tý kontrola. Ty seš buzda! Je vpravo. Vem tu bombu, už ji máš. Jo. Přiletěl, Kámo, přiletěl ten kon. prostě přiletěl kůžel, ty vole. Odkud ty přiletěl ten kon? Kámo, co to Kámo, bylo? nás se nestačí zabít už jenom oponenti, ale i itemy na mapě, chápeš to? Kámo, i propy, vole. Dobří hajzl, vole. Čau. To, je. Pojď se mnou. Ne, já dostanu. Pojď, to zvládnem. Dobře. Čau. Okay. Někdo jde. Zabil jsem ho. Já taky. Pojď. Rašujem to. Když nemůžeš, tak Tak přidej víc. přidej víc. Baba ti ho vyko... Dělej, pojď pletnout. Máš na to 5 sekund. Dead. Ty kurva. Nejlepší jsem. Ani teammate nezabiju, chápeš to, kámo. Delez tam, vole. Kurva, mě to skříplo. Mě to skříplo! Pojď. Buď hodnej. Čau. Nekouka na ty dveře, no. Oni otevřou a my tady. Čau. Ty jsi si vzal jako toho skouta jenom tak jako... Jeden? Druhý dead. Kámo. Do píče, já mám ban. Ty jsi kokot. No tak ty jsi kokot. Tak my si na 30 minut nezahrajem.